Dobrý den, jmenuji se Radim Kadlec a rád bych vám představil systém SOTI MobiControl. Máte-li ve vaší firmě desítky, stovky nebo možná dokonce až tisíce mobilních zařízení, určitě je potřebujete nějak evidovat, konfigurovat, zabezpečit, podporovat, dohledovat a aktualizovat. A to vše vzdáleně. Právě k tomu slouží systémy vzdálené správy. SOTI MobiControl jako Enterprise Mobility Management System je doslova předurčen pro správu průmyslových mobilních zařízení takových výrobců, jako jsou Zebra Technologies, Honeywell či Point Mobile a další. Stejně dobře si ovšem dokáže poradit i se správou běžných telefonů a nebo Windowsových a Linuxových počítačů a tabletů. Administrátor má o zařízeních přehled prostřednictvím webové konzole. Vidí, které zařízení je online, které offline, může si zobrazit podrobné parametry spravovaných zařízení a může ovlivňovat jejich konfiguraci prostřednictvím profilů. A nejčastěji se setkáváme se dvěma scénáři používání mobilních zařízení. Za prvé jsou to situace, kdy je zařízení vlastněno podnikem a má být pod plnou administrací MobiControlu. Hovoříme o scénáři Work Managed. V druhém případě je vlastníkem zařízení, nejčastěji běžného telefonu, koncový uživatel. Jedná se tedy o scénář BYOD, Bring Your Own Device, a MobiControl má za úkol spravovat pouze pracovní část, neboli work profile takového zařízení, a to bez možnosti jakkoliv zasahovat do soukromých aplikací či dat uživatele telefonu. Při obou scénářích musíme na začátku provést takzvaný enrollment, tedy zavedení zařízení do správy MobiControlu. Jedná-li se o enrollment plně spravovaného zařízení, tedy o scénář Work Managed, je nutné nejprve uvést zařízení do továrního nastavení. A pak už stačí sejmout 2D čárový kód, který zajistí nastavení Wi-Fi připojení a stažení a instalaci MobiControl agenta, včetně jeho nastavení. Během chvilky je pak zařízení vidět v konzoli a můžeme se na něj připojit vzdáleně prostřednictvím funkce Remote Control. Na zařízení se poté mohou začít z MobiControlu uplatňovat konfigurační profily. Vše může běžet plně automaticky, takže ve výsledku máme za pár minut hotovo. Zařízení je připravené pro práci. Typické nastavení v průmyslovém prostředí používá jednu nebo dvě aplikace, typicky browser nebo terminálový klient. Ty mohou být nainstalované buď to prostřednictvím balíčků MobiControlu, anebo z obchodu Google Play. K tomu se použije SOTI Lockdown, neboli kioskový režim. Ten vypublikuje na ploše přístupné uživateli jen ony žádoucí klientské aplikace. Vše ostatní, tedy i přístup do nastavení operačního systému, je skryté a přístupné jedině se znalostí administrátorského hesla. Podobu uživatelského desktopu lze přitom snadno upravovat pomocí HTML šablon. MobiControl toho samozřejmě umí mnohem víc, ať už je to spolupráce s certifikačními autoritami a možnosti automatizace instalace uživatelských certifikátů, nebo správa a synchronizace souborů, skriptování a tak dále a tak dále. Pokud vás toto krátké představení zaujalo a budete se chtít dozvědět o MobiControlu něco víc, neváhejte mě kontaktovat, budu se těšit.